Samozřejmě to hodnocení bude pro nás veselý, protože jsme tady uhráli dva body, s kterými jsme, když řeknu, jsme se měli udělat nějaký bodík, byl pro nás každý zlatý, takže dva body jsou pro nás super. My jsme jeli na těžké soupeře, které já považuji za adepta na postu s Českými Budějovicemi, takže jsme se připravovali na to, že budeme vycházet z dobrý defenzivy, chtěli jsme dobře držet střední pásmo, zbytečně nefaulovat, protože soupeř má výborné přesilovky a to se nám dařilo. A pak trošku nás mrzí, že v závěru jsme dostali tu pětiminutovou přesilovku, že jsme tam nerozhodli nějakým kolem na 4-2, že jsme ten zápas nedotáhli do vězního konce, ale za dva body jsme rádi a díky za něj. V první třetině si myslím, že jsme byli o malinko, jsme měli převahu, měli jsme nějaké přesilovky, které se nám nepodařilo dát žádný gól. To ovlivnilo asi ten zápas, pak vstup do druhé třetiny se nám hrubě nepovedl a vlastně jsme začali hrát trošku až za stavu 0-2. A vlastně celkově, jak to se vyvíjá ten stav, to, tak jsme rádi, vlastně můžeme být rádi za bod. Teoreticky říkám, že jsme o 3 body v 50. do konce, což nás mrzelo, ale byli jsme rádi za bod, takže tam i kdyby jsme ten gol dostali, tak jsme byli rádi za bod, ale jinak, že toto 3-3, to, myslím, že to je ku prospěchu hokeje a opravdu se střílejí šance na jedné druhé straně. Nás v těch fázích i podržel golman výborně, tam měl tři výborné zákroky a ty nájezdy pak to už je vabam té loterie a jenom tam propadlo a zaplať pánu za to. Já souhlasím, že to 3-3, že určitě pro diváka je to hodně zajímavá část utkání. Tam prostě, jak se vytvoří jedna šance na jedné straně, tak se to hned přelivá z jedné strany na druhou, takže určitě je to zajímavý. Je to asi vabank, protože tam se člověk asi, když jde do šance, tak se tam nechá strhnout, tím pádem, když se to nepromění, tak se to valí na druhou stranu. Je to zajímavý, ale pro trenéra asi moc ne, ale určitě jako pro diváka je to zajímavý čas utkání.